Dalším v pořadí, kdo vystavuje v galerii oblastní nemocnice Příbram, je její vlastní dobrovolnické centrum. Dobrovolnické centrum nemocnice vzniklo před 8 lety a jeho činnost i počet dobrovolníků neustále roste. Dobrovolníci, kterých centrem prošlo již více než 200, pomáhají pacientům překlenout obtíže dlouhodobé hospitalizace, stereotypu a odloučení od blízkých. Dobrovolníci dnes docházejí hned na několik oddělení najednou, například na dětské oddělení, LDN, ošetřovatelské péče, neurologické oddělení nebo interní. K dispozici pro pacienty mají tito lidé, kteří nejsou hostejní ke druhým, nemalý počet programů a pomůcek. Dobrovolníci všeho věku jsou tak nedílnou součástí léčebného týmu nemocnice a pomáhají tam, kde zdravotníkům prostor příliš nezbývá. Přinášejí svůj nadhled, kreativitu a především pak svůj volný čas. Výstava, která pod názvem Jsem tady a mám čas, je k vidění v oblastní nemocnici v Příbrami nejméně do konce září tohoto roku. Pane primáři, kde je v našem regionu největší riziko získání klíštěte? Tak klíště v podstatě můžeme dneska získat kdekoliv, počínaje Brdskými vrcholy přes městské parky, ale samozřejmě největší riziko představuje střední Povltaví, kde je endemická oblast výskytu klíšťové encefalitidy, kde se klíšťata vyskytují samozřejmě nejvíce a tam lze pochytat i limskou boreliozu a i jiné onemocnění, která klíšťata přináší. Co ještě mohou klíšťata na člověka přenést? Tak kromě zmiňovaných onemocnění klíšťového zápalu mozkových blan a zánětu mozku a limské boreliozy mohou klíšťata přinášet i tularemii, mohou přinášet erlichiózu, mohou přinášet babéziózu a pravděpodobně i mnoho dalších onemocnění. Bylo v jedné studii prokázáno, že v klíšťatech bylo izolováno více jak 200 různých mikroorganismů, z nichž několik desítek vykazuje určitou patogenitu i pro člověka. Vy jste nezmínil limskou nemoc, co je to? Limská nemoc je vůbec nejčastější onemocnění, které klíšťata přináší. Je to onemocnění, které vyvolávají bakterie spirálovitého charakteru, nazývají se borelie. Je jich více druhů a podle toho, kterým druhem nás klíště infikuje, podle toho se mohou odvíjet i klinické symptomy. Limská borelioza není vyhraněné onemocnění. Mikroorganismy napadají různé tkáně, různé orgány v těle a podle toho se potom objevuje nebo projevuje také klinicky toho onemocnění. Nejznámějším projevem je kožní erytém, takové začervenání, které centrálně vybledává, to je asi mezi lidmi nejvíce známé. Potom jsou to, je to postižení srdce, postižení kloubů, které je zejména až v té poslední fázi. Jde o stěhovavé bolesti velkých kloubů a řada dalších symptomů, včetně různých postižení centrální nervové soustavy. To je povídání na dlouhou dobu. Ty jak vlastně nejlépe klíště z těla odstranit? Tak existují dneska v lékárnách i myslím v drogériích se dají koupit různé udělátka, různé pinzetky, kterými klíšťata lze poměrně slušně odstranit. Neplatí už zásada, jak se dříve prezentovalo, odstraňovat klíště proti směru nebo po směru hodinových ručiček. Není tomu tak, stačí klíště podchytit buď to pinzetou nebo háčky, které lze koupit v těchto obchodech a mírným tahem nahoru a kývavým pohybem klíště odstranit tak, abychom ho nepřetrhli, aby hlavička nezůstala v kůži. Pokud si klíště necháme a chceme zjistit, zda je infikované, lze to, je to možné? Určitě je to možné. Naše laboratoř od letošního roku nebo na letošní sezonu připravila vyšetření pro naše občany, kdy jsme schopni detekovat limskou boreliozu přímo v klíšťatech, které si naši občany odstraní sami ze sebe nebo i ze svých zvířat, ze svých miláčků, skoček, spejsků a podobně. Tak můžeme poskytnout vyšetření, kdy zjistíme, jestli tam ta borelie je přímo v tom klíštěti nebo není. Pokud v klíštěti borelie najdeme, neznamená, že pacient onemocní boreliozou. To závisí na spoustě faktorů a obvykle, pokud klíště odstraníme do 24 hodin po přisátí, tak riziko nákazy je minimální. Chystáte pro naše občany vyšetření i na ostatní původce?
Ano, některé laboratoře v České republice již toto vyšetření provádí. My chystáme vyšetření na další onemocnění, jako je klíšťová encefalitida, erlichioza, pravděpodobně na příští rok. Toto vyšetření bude samozřejmě za úhradu a občan si bude moci vybrat jednotlivé onemocnění nebo celou sadu podle jeho přání. Kolik samotné vyšetření tady bude stát korun? Tak limská borelioza, kterou jsme zavedli už na současnou sezónu, vyjde na 580 korun. Ty další vyšetření, které chystáme, zatím nemáme cenově zpracovány, ale předpokládám, že ty vyšetření jednotlivé budou stát přibližně tolik, pokud by si pacient nebo občan objednal celou škálu těch vyšetření, což znamená klíšťová encefalitida, erlichioza a podobně, tak tam zřejmě bude cenové zvýhodnění, ale bude to tak okolo 2000 korun celá sada. Předpokládám. Na 30. května probíhá v oblastní nemocnici Příbram den otevřených dveří, kdy je to způsob, jak příbramákům a obyvatelům nejbližšího okolí představit nové provozy v příbramské nemocnici. Je to především nové a moderní nebo supermoderní oddělení oční gastroenterologie a pak v neposlední řadě velký zájem je tady i pro klasické odběry krve, kontrolní laboratorní vyšetření krve, případně změření tlaku a podobně. Zájem je nebývalý, mám z toho radost a jak teda v přítomné hale, kde dochází odběrům, tak samozřejmě i na patrech, kde je oční oddělení, případně gastroenterologie, spoustu zájemců a spoustu příbramáků, kteří se přišli buď teda zkontrolovat, anebo aspoň se podílovat do oblastní nemocnice Příbram. Akce se koná jednou do roka, pokolikáté už? Jednou do roka, ale myslím, že je to pravidelně, se vždycky právě v těch letních měsících se snažíme odprezentovat a tak trošku preventivně upozornit na to, že by člověk měl myslet na své zdraví, ať už v preventivních programech, tak samozřejmě i tím, že v době dovolených, aby myslel na to, že nemocnice jsou připraveni na případné nemocné. Oblastní nemocnice v Příbrami představila v pátek 6. června roku 2014 techniku očního oddělení nemocnice, kterou má v tomto rozsahu k dispozici v této chvíli jako jediná v Evropě. Jedná se o systém Callisto a Forum, jejichž rozsah propojení mezi diagnostickými přístroji s ambulancí přímo operační techniky v operačním sále. Představen byl i další systém, kterým oblastní nemocnice Příbram disponuje a který umožňuje přímý přenos operačního sálu z prováděných operací nejen například do přednáškového sálu, ale i na internet. My jsme hledali i pro všechny ostatní pacienty nějakou schudnější cestu, která by je vedla k daleko lepšímu vidění, a tahle cesta se nám otevřela právě díky tomu novému vybavení, které na sálech máme. Nejenom to přístrojové, ale i to softwarové, takže v podstatě všechny údaje z oka pacienta, když to řeknu takhle, se nahrají o patro níž v těch přístrojích diagnostických, zaznamenají se do takového toho jednotného systému softwarového, který nám ta data uchová, zpracuje a přímo je přenese do okuláru operačního mikroskopu, takže mně se to tam promítá přímo na oko pacienta, v jaké ose astigmatismu, jak veliký ten astigmatismus je a jak veliký nářez třeba té rohovky mám provést, nebo do jaké osy mám nastavit osu té nitrooční čočky. Tohle všechno dneska budeme prezentovat. Podobná technika už je prezentovaná i z různých dalších míst, ale rozsah tohoto propojení, které máme my, je takové, že zatím nemá obdoby. Proto je to i v takových těch plenkách s počátečními problémy, které samozřejmě překonáváme, ale je to vlastně tak stabilní a jistá metoda, protože když si vezmete, že pacient může pohnout hlavou, pootočit hlavou a nám se tím pádem změní osa toho astigmatismu na oku, tak to je potom nebezpečný, samozřejmě můžeme říznout jinde. Tady v tomhle systému už si to ten systém hlídá sám, pokud si pacient natočí hlavu v oko jinam,
sám si upraví to nastavení a v tom je ta vymoženost toho, co tady prezentujeme. Je to navíc zákrok, který je relativně levný, akorát to pořízení speciálních teda nástrojů k tomu, ale rozhodně se to nedá srovnávat s tou nákladností těch speciálních femtosekundových excimerových laserů, které se k tomu běžně používají. Paní docentko, jak spolupracuje vaše oční oddělení s očním oddělením oblastní nemocnice Příbram? Oční oddělení oblastní nemocnice Příbram spolupracuje již dlouhou dobu na poli předního i zadního segmentu oka, jak v diagnostice, tak v léčbě celé řady onemocněních. V posledních několika letech se velmi intenzivně prohloubila spolupráce na poli zadního segmentu, a to především tím, že se školí lékaři tohoto oddělení nejenom v diagnostice pomocí nejnovějších metod, které má pan primář již nyní k dispozici, ale také v chirurgii, především vitreoretinální chirurgii. Na očním oddělení této nemocnice se provedlo už několik desítek chirurgických zákroků, které provádí kolega Jan Dvořák z Prahy. A my, já především teda provádím lektorskou činnost, to znamená zaškolování lékařů na poli této problematiky. Pane doktore, 4. června se koná další kadeřábkův den v oblastní nemocnici v Příbrami. Kolikátý v pořadí? Dnes je to 5. kadeřábkův den. Je významný také tím, že je letos věnovaný stému výročí narození paní doktorky Kadeřábkové, což byla manželka pana primáře Kadeřábka, podle kterého je ten Kadeřábkův den pojmenován. Založili jsme v letošním roce novou tradici, protože si myslíme, že je třeba trošičku ctít tradice a je třeba samozřejmě se vrátit ke kořenům, jak se říká, a k některým lékařům, kteří zde pracovali v minulosti, kteří samozřejmě už naši mladší kolegové ani neznají, a udělali jsme to tím způsobem, že jsme za spolupráce s panem hejtmanem doktorem Řehákem jsme vytvořili pamětní medaile doktora Františka Kadeřábka, které v letošním roce byly předány 6 osobám, přičemž 2 ty osoby vlastně jsou in memoriam. 5. ročník Kadeřábkova dne v oblastní nemocnici Příbram navštívil a medaile předal osobně hejtman Středočeského kraje Josef Řihák. Je to vědecká konference, kde se setkávají nejlepší internisté, kde se setkávají nejlepší pracovníci jednotek intenzivní péče a předávají si tady zkušenosti jak z fakultních, tak krajských nemocnic a o tom, jak lépe zlepšovat tu službu občanům. A já si myslím, že my tady máme co nabídnout, máme tady nová zařízení, jak co se týká přístrojů, tak co se týká naší nemocnice. Náš personál, co se týká této oblasti, pracuje velice dobře a na špičkové světové úrovni. Kadeřábkův den je prestižní celodenní odborný seminář, který organizuje interní oddělení nemocnice, jmenovitě jeho jednotka intenzivní péče. V letošním roce je celý ten program věnován problematice endokrinologie, čili onemocnění žlák z vnitřní sekrecí. A to právě proto, že paní doktorka Kadeřábková se věnovala ve době nebo v éře svého působení v naší nemocnici právě oboru endokrinologie a zasloužila se o jeho rozvoj. A o tento Kadeřábkův den, který vlastně je pod záštitou primáře interních oborů, ale zejména organizačně toto zaštiťuje pan doktor Polák, za který mu je velký dík za tuto jeho práci, tak toto téma je velmi zajímavé. Každý rok se nás schází více a více. V letošním roce to bylo přes 200 účastníků, přes 200 posluchačů, který prakticky od brzkých dopoledních hodin až do večera se setkávali nad problematikou interních oborů, ať už to byl diabetes, onemocnění štítné žlázy a podobně.
Paní doktorko, blíží se léto, budou klíšťata. Kdy je dobré období nechat děti očkovat? Nejvhodnějším obdobím pro očkování proti klíšťatům je období podzimu a zimy. Vzhledem k tomu, že letošní zima byla velice teplá, tak už klíšťata jsou. Takže otázka, kdy je letos nejvhodnější doba, těžko říct, ale lze to i teď v těch teplých měsících, kdy se to provádí v takzvaně zkráceném schématu, to znamená ne po měsíci, ale po 14 dnech. Očkování proti jiným silně invazivním onemocněním také provádíte? Nabízíme rodičům očkováním proti meningokokovi, kde u nás jsou dostupné vakcíny proti meningokokovi C a A. Ty jsou určeny teda plně pro ty malinký věkový kategorie, ale hlavně se to týká dětí v pubertálním věku. A teď od dubna, května by měla být k dispozici očkovací látka proti meningokokovi B, který je intenzivnější v tom bohužel kojeneckém věku, ale tam zatím ještě bližší informace nejsou. Proti jakým nemocem je možné děti ještě očkovat? Určitě se vyplatí u těch malých dětí očkování proti žloutence typu A, vzhledem tomu, že děti lezou všude, strkají si ruce do pusy a ta nákaza touto infekcí tak může být velice snadná. Je to očkování taky velice bezpečné a je možné v podstatě v jakémkoliv věku. Blíží se léto, budou letní tábory, budou prázdniny. Na co by si nejvíce měly děti dávat pozor? Děti můžeme upozorňovat asi jak chceme, nicméně asi hlavní by mělo být na nás, to znamená vědět, kde se děti pohybují. Pokud jezdí na kole, tak ty malé děti opravdu ohlídá, aby nejezdili v provozu velkým na silnicích, aby měli opravdu bezpečnostní helmu a kolo, na kterém jezdí, aby bylo opravdu seřízené. Velice časté a ošklivé úrazy jsou z různých skateboardů, takže i tam by rodiče měli vědět, kde se dítě pohybuje, ale samozřejmě je otázka i malých dětí, které si hrají na pískovištích, na prolizačkách, kdy sice jsou pod dohledem maminek, ale samozřejmě, že tam by bylo potřeba, aby maminky byly přímo u nich, pokud lezou děti ve výškách, ty pády mohou být velice ošklivé. Ve čtvrtek 5. a v pátek 6. června 2014 se na Trhovkách u přehrady Orlík konal již 8. ročník středočeských pediatrických dnů. Organizátorem těchto dnů je dětské oddělení oblastní nemocnice Příbram. Pořádáme nebo pokoušíme se pořádat již 8. rokem setkání pediatrů, dětských lékařů z celého středočeského kraje, kde se prostě seznamujeme s těmi nejnovějšími trendy v medicíně, zveme na tato setkání lékaře z klinik, profesory, docenty. Kolik se vás tak schází? Každý rok je to tak kolem 50-60 lidí z krajských nemocnic plus z dalších nemocnic středočeského kraje. Jsou to prakticky lékaři, pediatři, sestry z nemocnic a praktičtí lékaři z terénu. Jaké je hlavní téma letošního roku? Letos jsme pozvali kolegy z fakultní nemocnice Motol z kliniky hematonkologie a probírají se nádory v dětském věku. Já jezdím pravidelně s primářem Marčekem, který je hlavním organizátorem, se spolupodílíme na pořádání odborného programu a zúčastníme se pravidelně každoročně. Letos si dětští lékaři v rámci pediatrických dnů vyslechli zkušenosti kolegů například z neonatologie, léčby onkologicky nemocných dětí nebo recidivujících uroinfekcí. Kromě získání cenných informací z moderní pediatrické medicíny má toto každoroční dvoudenní setkání i další prioritu – možnost lékařů napříč nemocnicemi a ambulantním sektorem vyměnit si navzájem své zkušenosti či konzultovat některé případy ze své praxe. Na začátku ledna letošního roku zahájila příbramská nemocnice provoz lůžkové rehabilitace. Oddělení lůžkové rehabilitace v Příbrami bylo nutné zřídit, protože v rámci iktového centra je nutné mít tyto služby. Je pro pacienty, kteří leží na lůžku a zároveň probíhá intenzivní rehabilitace. Na lůžkách jsou hospitalizováni zejména pacienti po cévních mozkových příhodách a po operacích pohybového aparátu. O toto oddělení je velký zájem. Během týdne jsme měli vlastně zaplněný celý oddělení, máme žádosti pro pacienty, kteří chtějí být zde hospitalizováni a vlastně ty příjmy pacientů plánujeme.
Jací pacienti zde mohou být hospitalizováni? Jsou zde hospitalizováni pacienti, kteří potřebují intenzivní rehabilitaci, kteří nejsou schopni tu rehabilitaci absolvovat ambulantně, to znamená potřebují prostě nějaké zázemí, ať už teda ošetřovatelského personálu, ale ta rehabilitace je zde intenzivní, dvakrát denně, také je zde ergoterapeutka, která se zabývá léčbou prací. Je ten den plně využit pro to, aby se ten pacient navrátil domů v plné kondici. Celkově jde o pacienty, kteří mají za sebou akutní péči a potřebují intenzivní rehabilitaci. Individuální léčebná rehabilitace podle programu rehabilitačního, který stanoví lékař na začátku pobytu. Většinou se věnujeme intenzivní vertikalizaci, chůzi, ale i posílení toho, co je třeba, zlepšení rozsahu pohybu. Je zde ergoterapie, ošetřovatelská rehabilitace, a samozřejmě léčba tak jako v nemocnici. O pacienty se na tomto oddělení starají pouze rehabilitační sestry a rehabilitační lékaři? Ne, starají se i celkově ošetřovatelský personál, zdravotní sestry, ergoterapeutka, fyzioterapeutka, lékař ošetřující a vedoucí lékař. Co musí udělat pacient pro to, aby zde mohl být hospitalizován? Musí vyplnit žádost, která je na internetových stránkách nemocnice, nebo může ho doporučit i ošetřující lékař nebo lékař v nemocnici a vyplnit tu žádost za něj, anebo může pacient se informovat na telefonním čísle nemocnice. Jak dlouho trvá pobyt na oddělení rehabilitace? Pobyt v rámci akutní lůžkové rehabilitace je naplánován zhruba na 3 až 4 týdny. Je to intenzivní rehabilitace pro akutní pacienty, potom pacienty odesíláme na následnou rehabilitaci. Můžou se zde rehabilitovat i pacienti po operaci pohybového aparátu? Ano, určitě. Pacienty po operacích pohybového systému hospitalizujeme, přijímáme nejlépe, když se domluví dopředu, když půjdou na tu operaci, je to plánovaný výkon, tak si zamluví zde místo, zhruba za těch 5-10 dnů, co jsou po té operaci. Přijímáme pacienty po operacích kyčle, kolene, jiných kloubů a operacích páteře. Paní primářko, jsou veškeré služby, které zde poskytujete, hrazeny pojišťovnou? Pojištěnec v tuto chvíli nemusí platit poplatek za hospitalizaci, takže veškeré služby v tuto chvíli jsou hrazené zdravotní pojišťovnou. Máme zde pouze jeden nadstandardní pokoj a tam se platí 350 korun za den. Pro rehabilitaci pacientů má oddělení samozřejmě potřebné vybavení. Oddělení je umístěno v areálu 1 nemocnice ve Staré Příbrami v pavilonu I ve 4. patře. Pane primáře, kdy se provádí u pacientů operace žlučníku? Pacienty operujeme pro žlučníkové kameny a to jenom v případě, že mají obtíže. To znamená odborně řečeno při symptomatické cholecystolitiáze. Protože je řada pacientů, kteří mají žlučníkové kameny, ale nemají s tím obtíže a proto není důvod je operovat. A jak pacienti zjistí, že mají právě tyto obtíže? Tak do nemocnice pacienty přivádí většinou nějaký symptom, to znamená příznak, který je u žlučníkových kamenů nejčastěji takový, že mají po jídle bolesti v nadbřišku a v pravém podžebří. Může se přidat někdy prudká žlučníková kolika. A další možností je, že se ty žlučníkové kameny zkomplikují, a těch komplikací je celá řada. Nejčastější je akutní zánět žlučníku, eventuálně zánět slinivky břišní, případně ucpání žlučových cest a vznik žloutenky. Jak se žlučník operuje v současné době? V současné době je zlatým standardem řešení žlučníkových kamenů odstranění laparoskopicky, to znamená miniinvazivně, kdy se zavede několik drobných portů do dutiny břišní a pacienti z toho profitují po všech stránkách, to znamená, že mají malé jizvy, malé bolesti a velmi brzo jdou domů. V současné době je situace taková, že se žlučníku odoperuje laparoskopicky, nebo chcete-li miniinvazivně, asi 95%. Příbramská nemocnice nabízí pouze typ této operace. Zlatým standardem je laparoskopická cholecystektomie, tedy miniinvazivní odstranění žlučníku, ale jsou případy z různých důvodů, například při pokročilé
cílem zánětu nebo při ucpání žlučových cest, kdy se musí operovat klasicky. Takže i tento způsob operace je v repertoáru příbramské nemocnice a jinak to ani nejde, protože při komplikacích je třeba operovat otevřeně. Z té mini-invazivní laparoskopické operativy je tady ještě možnost operace jedním portem, kdy se tedy nezavádí ty trubičky v několika místech, ale zavádí se jenom jedním portem v pupku. Ta operace je ale teprve na začátku. Za jak dlouho jde pacient po laparoskopické operaci domů? To záleží na řadě okolností, zejména na pooperačním a především operačním průběhu, ale pokud je všechno hladce, tak pacient odchází domů první nebo druhý den po operaci. Můžeme srovnat operací žlučníku příbramskou chirurgii například s fakultními nemocnicemi nebo pracovištěmi v regionu? To určitě. Ono se to v České republice už ustálilo tak, že většina pracovišť je velmi na dobré úrovni a srovnatelné a tudíž se laparoskopicky provádí, jak jsem říkal, 90 až 95% výkonu. V těch fakultních nemocnicích se koncentrují pacienti komplikovanější, takže možná to procento dokončených laparoskopických výkonů je o něco nižší, ale není to tím, že by to někde dělali lépe nebo hůře, ale spíš skladbu pacientů. Pane primáři, plánuje chirurgické oddělení oblastní nemocnice Příbram nějaké novinky nebo změny? Určitě plánujeme. Takovou tou novinkou, která je nejaktuálnější v současné době, je snaha zavést mini-invazivní chirurgii v operaci štítné žlázy. To je věc, která je moderní a nelze se jí vyhnout a proto bychom, protože tady je velká tradice mini-invazivní chirurgie, tak chtěli zavést i v této oblasti. Urologické oddělení oblastní nemocnice Příbram zajišťuje v plné šíři urologickou péči o nemocné v regionu. Již mnoho let je patrný trvalý trend narůstajícího podílu pacientů s nádorovým onemocněním. Významnou část těchto nemocných tvoří pacienti se zhoubným nádorem ledviny. Standardním léčebným postupem bylo a je odstranění ledviny klasickou otevřenou operací. Od roku 2010 zahájilo urologické oddělení laparoskopický operační program. Pane primáři, dnes budeme hovořit o nádoru v ledvinách. Je to časté onemocnění v České republice? Bohužel je to v České republice relativně časté onemocnění a držíme takový smutný primát, protože výskyt těchto nádorů je úplně největší na celém světě a nevíme zatím přesně proč. Ale přece jenom jsou známy nějaké příčiny onemocnění? Ví se, že riziko nádoru ledviny zvyšuje například kouření, ale je to jenom jeden z faktorů a určitě není jediný, čili neznáme zatím všechny faktory, které způsobují vznik tohoto nádorového onemocnění. Nicméně je možné se nějak tomuto onemocnění vyvarovat? Bohužel ani to nemohu říci, že by šlo předejít tomu onemocnění, spíše dbát na to při jakémkoliv projevu té choroby navštívit okamžitě lékaře. Jaké jsou příznaky nádoru ledvin a je důležité přijít včas a proč? Nejčastější příznak je, že se objeví krev v moči, příměs krve v moči. Nicméně je spousta nádorových onemocnění ledvin, které se neprojeví vůbec žádným příznakem, čili to je velmi zrádné. Ten nádor může růst dlouhé roky bez toho, že by se nějak projevil a značná část nemocných přichází s náhodně objeveným nádorem při ultrazvukovém vyšetření. Jaké jsou dnešní možnosti léčby nádoru ledvin? Navzdory pokrokům v rámci nějaké systémové léčby stále zůstává základ chirurgická léčba. To znamená, pokud se ten nádor neodstraní, nelze toho nemocného kompletně vyléčit. Čili chirurgická léčba odstranění toho nádoru je krok číslo jedna vždy. Je oblastní nemocnice Příbram, konkrétně urologické oddělení, na zákroky vybavené? Já musím konstatovat, že vybavení centrálních operačních sálů je na absolutně špičkové úrovni a snese srovnání s jakoukoliv nemocnicí v republice. To znamená, že provádíte zákroky srovnatelné s fakultními nemocnicemi? Určitě od roku 2010 provádíme tyto výkony i laparoskopicky. Dá se říci, že během těch 2, 2,5 let se nám podařilo dosáhnout stavu, kdy operujeme asi 85% nádorů ledvin laparoskopicky, čili mnohem šetrnější metodou pro pacienta.
Pokud je někomu diagnostikován nádor na ledvině, jaká je čekací doba na operaci? Vzhledem k tomu, že se jedná o závažné onemocnění a pacienti jsou ve velkém stresu, když se dozví diagnózu, snažíme se, aby čekací doby byly co nejkratší a zatím se nám daří držet čekací doby zhruba 4 týdny. Příbramské gynekologicko-porodnické oddělení je od dubna roku 2012 přestěhováno do nově zrekonstruovaných prostor. Výsledkem rekonstrukce je kromě příjemného a vzdušného prostředí i zcela nové vybavení. Nové oddělení si pochvalují maminky, ale i odborný personál. Gynekologicko-porodnické oddělení se skládá z ambulance, porodního sálu, oddělení šestinedělí a oddělení lůžkové gynekologie a rizikového těhotenství. V současné době máme dvě nově zrekonstruovaná oddělení, oddělení šestinedělí a oddělení lůžkové gynekologie. Dva pokoje jsou vyhrazeny těhotným ženám s rizikovým těhotenstvím a dva nadstandardní jednolůžkové pokoje jsou vybaveny vlastním sociálním zařízením, televizí a lednicí. Na oddělení lůžkové gynekologie a rizikového těhotenství byly instalovány nové monitory s centrální monitorovací jednotkou. Jedná se o přístroje zcela nového typu, které střeží životní funkce pacientek po gynekologických operacích. Pořádáme předporodní kurzy. Těchto kurzů se můžou zúčastnit samozřejmě i jejich partneři. Probíhají ve dvou lekcích. Je možné si porodnici předem prohlédnout? Samozřejmě prohlídky porodních sálů i oddělení šestinedělí pořádáme každé pondělí. Maminky i tatínkové si můžou všechny tyto prostory přijít prohlídnout a dozvědí se veškeré podrobné informace. Paní doktorko, vychází příbramská porodnice vstříc maminkám? Ano, vychází. Maminky, pokud přijdou s porodním plánem, tak samozřejmě, pokud je to v našich možnostech a pokud by v rámci porodního plánu ty věci neohrozily ani maminku, ani to miminko, tak samozřejmě vycházíme vstříc. Jakým způsobem se v současné době nejčastěji rodí? Tak nejčastěji se rodí klasickým způsobem spontánně. Pokud samozřejmě k tomu indikace, tak se plánuje císařský řez. A císařský řez samozřejmě děláme i v akutních případech, kdy je ohrožena matka i dítě. A co takzvané alternativní porody? Alternativní porody samozřejmě u nás jsou částečně možné. Nemáme vybavení na porody do vody. Můžeme uskutečnit porody na míči, na stoličkách, v závěsu. Otec u porodu může být přítomen, stejně tak jako další jiný doprovod, pokud si to rodička přeje. Pane primáře, jaké má gynekologicko-porodnické oddělení oblastní nemocnice Příbram ambulance? My poskytujeme péči v odborných ambulancích pro rizikové a patologické těhotenství, urogynekologickou ambulanci, konzultační v podstatě a indikační poradna, poradna pro sterility a onkogynekologická poradna. Provádíte zde na oddělení operace, které nejsou úplně běžné? V poslední době zaznamenáváme větší zájem o konzervativní v podstatě o dělohu zachraňující operace děložních myomů. Dlouhá léta byl standardem operace u děložních myomů odstranění celé dělohy. V podstatě u toho nového typu operace, kterou provádíme laparoskopicky, se odstraňuje pouze myom nebo je možné odstranit i 2-3 myomy. Jsme vybaveni v podstatě poměrně moderním přístrojem, který dokáže i větší myom přes malý vpich odstranit velice rychle, čímž je ten operační čas výrazně zkrácený. Léčíte zde i inkontinenci u žen? Urogynekologická poradna funguje již řadu let. Samozřejmě ta moderní operace, implantace pásky proti stresové inkontinenci je známa už, řekl bych, i v té laické veřejnosti. A my v podstatě v té urogynekologické ambulanci nabízíme léčbu jak urgentní inkontinence, tak té stresové. Oddělení šestinedělí zajišťuje komplexní péči o maminky a jejich miminka. Několika maminek jsme se zeptali, jak jsou na oddělení spokojení. Paní Křížová, jak se vám zde líbí? Je to tu krásný a jako spokojenost. Máte první miminko? Jo. Jak se jmenuje chlapeč? Davide Kříž. Paní Černá, jak vám se líbí na gynekologii oblastní nemocnice Příbram? Je to tady nádherný a všichni jsou tady strašně milí a příjemní. Máte první miminko? První holčičku. Zdravím
Dosud byly operace zadního segmentu oka výsadou očních klinik, tedy pracovišť fakultních nemocnic. Oblastní nemocnice v Příbrami, stejně jako některé jiné krajské nemocnice, z důvodu enormního nárůstu počtu pacientů s onemocněním sítnice, kteří podobný zákrok potřebují, zajišťuje v prostorách svých operačních sálů od června roku 2011 provádění těchto operací. Tak to spektrum těch operací je opravdu veliké a my se teda zaměřujeme ve své podstatě v uvozovkách na ty jednodušší výkony. Z těch operací, které tady provádíme, tak jedná se jednak o onemocnění, kdy dochází ke krvácení do té zadní části oka, kdy se odstraňuje ta krev, aby zase pacient mohl vidět a orientovat se, vidět na ten náš krásný svět. Potom jsou tam výkony, kdy v té zadní části na té sítnici se vytvoří membrány, které se dají pomocí speciálních pinzet odstranit. A nebo tady dokážeme řešit onemocnění, kdy vznikne v té sítnici díra. A velká skupina jsou pacienti s diabetem, s cukrovkou, kteří mají poškozenou tu zadní část oka a ty je potřeba operovat. Jedná se teda o pacienty, kteří už mají závažnější nález, u kterých není možné léčit laserem. Operovalo se vždycky na technice, která je k dispozici, dejme tomu, posledních 5 let? Tak samozřejmě, že ne. Ten vývoj té techniky, zejména v chirurgii toho zadního segmentu, jde neuvěřitelně dopředu, že se nástroje, kterými se jde do toho oka, výrazně zmenšují. Používáme ty nejmodernější metody, které jsou dostupné, nejmodernější mašiny, které jsou na trhu. Plánujeme, že v březnu budeme představovat úplně ty nejmenší nástroje, které jsou dneska k dispozici. Příbramští oční lékaři již dlouho spolupracují se svými pražskými kolegy. Poslední dobou začínají operovat takzvaný zadní segment oka v Příbrami sami. Je to tak a jakou s tím máte zkušenost? Zkušenosti s tím má velice dobré. V podstatě my už operujeme přes rok na našem pracovišti a ty výsledky jsou pěkné. Samozřejmě je to dané tím spektrem těch operací, protože ty nejzávažnější pacienty s onemocněním sítnice u diabetu, to nejtěžší postižení, tak ty tady neoperujeme a tam samozřejmě ty výsledky jsou nejhorší. Pane asistente, jak se vám spolupracuje s vašimi příbramskými kolegy? S příbramskými kolegy mi se mi spolupracuje perfektně a navíc pro mě je to taková srdeční záležitost, protože přes 26 let jsem tady začínal, takže je to takový návrat ztraceného syna, takže já jsem hodně spokojený. Vybavení je perfektní, je špičkový, odpovídá současnému standardu. Jak dlouho taková operace trvá? Pokud je ten zákrok nějaký závažnější a tam doba toho výkonu je od půl hodiny do několika hodin, tak pokud jsou ty výkony delší a závažnější, tak samozřejmě je na místě, aby tady zůstal ležet, aby jsme si mohli všechno v klidu sledovat. A co se té rekonvalescence týče, tak tam je dost složitá odpověď na to, protože každý ten zákrok má trošku jinou metodiku. V takových těch jednodušších případech, kdy se odstraní krev a nedoplňuje se tam nějaký olej nebo plyn, tak v podstatě ty pacienti jsou schopni druhý, třetí den fungovat. Pokud se tam dá nějaký ten plyn, tak tam se čeká, než se vstřebá, což je otázka tak kolem těch 6 týdnů. No a pokud se dává silikonový olej, tam je problém v tom, že se mění dioptrie. Oblastní nemocnice Příbram v rámci komplexní rekonstrukce křídla D1 monobloku, kde bude mít na podzim letošního roku zcela nové prostory i oční oddělení, a to ambulance, oční stacionář i nový operační sál, a která zahrnuje i nové technologie, včetně technologií zdravotnických, pořídí očnímu oddělení i vlastní nejmodernější přístrojové vybavení pro tyto operace. Ty prostory jsou nádherný, no, takže určitě se těšíme. A co se přístrojového vybavení týče, tak v podstatě to nejzásadnější, co je pro vyšetření sítnice nutné, tak máme k dispozici už teď. Samozřejmě bude se doplňovat to přístrojové vybavení, zejména o ultrazvuk nový, který je potřeba k vyšetření očí, u kterých třeba je právě velké krvácení a my dozadu nevidíme do toho oka. A potom na vyšetření funkce
elektrických přenosů po těch nervových vláken, tak bychom měli mít k dispozici přístroj, který se jmenuje elektroretinograf. A pokud chceme toho pacienta na toto vyšetření v dnešní době objednat, tak objednací doby jsou až rok. Praktičtí lékaři jsou základním článkem primární koordinované zdravotně sociální péče a výrazně rozhodují o její kvalitě a charakteru. Praktický lékař musí být lékařem s komplexním přehledem o zdravotním stavu občana. Správným nasměrováním pacienta k odborníkům může praktik výrazně urychlit diagnostiku a následnou léčbu a tím pomoci svým pacientům v boji proti nemocem. Praktický lékař poskytuje diagnostickou léčebnou péči. To myslím, že není potřeba dál asi nějak zvlášť představovat, že pacienti mají zkušenost. Další péče, na kterou se zaměřujeme, je hlavně péče preventivní, provádění preventivních prohlídek. Preventivní prohlídky jsou pacienty ne tolik využívané, jak by mohly být. Nárok na provedení preventivní prohlídky je jednou za 2 roky. I zdravotní pojišťovna si uvědomuje důležitost zdravotní prevence, takže preventivní prohlídky jsou hrazeny plně pojišťovnou. V rámci té preventivní prohlídky se zabýváme rozborem rodinné anamnézy, aby jsme zjistili, jestli v rodině daného pacienta je nějaká dědičná zátěž. Hlavně se to týká kardiovaskulárních onemocnění, onemocnění nádorových, ale i jiných onemocnění, kde může být dědičná zátěž. Děláme normální fyzikální vyšetření a potom v přesně stanovených intervalech je možno doplnit toto vyšetření i vyšetřeními laboratorními, kdy stanovujeme hlavně hladinu krevního cukru, glukózy, celkového cholesterolu. Potom od těch středních věkových kategorií doporučujeme provedení preventivní screeningové mamografie u žen od 50 let věku. Je zaveden program vyšetření okultního krvácení, který teda bohužel je také málo využíván vzhledem k tomu, že v České republice je vysoký výskyt karcinomu tlustého střeva. Jsme bohužel v tomto onemocnění vlastně na světové špičce. Takže snažíme se pacientům tato vyšetření aktivně nabízet během návštěv v ordinaci praktického lékaře. Mění se činnost praktických lékařů s ohledem na vývoj medicíny? Určitě mění, je to znát rok od roku. My se snažíme držet krok, jezdíme na vzdělávací semináře, vzdělávací kongresy, kde vždycky se teda dovídáme tyto novinky. Mění se hlavně vzhledem k tomu, že například léky, které dříve byly uvolněny k preskripci jenom pro specialisty nebo dokonce jenom pro nemocniční oddělení, čím dál tím více pronikají i do primární péče. Čemu jsme samozřejmě rádi, protože v řadě případů praktický lékař může stejně kvalitně léčit pacienta, tak jako specialista. V některých případech a u některých diagnóz, například kde dříve bylo nutno pacienta hospitalizovat a byl nutný pobyt několika dní na lůžku, tak už to třeba teďka není díky teda pokroku farmakologie nezbytně nutné. Teď mám na mysli třeba léčbu hluboké žilní trombózy, kdy sice léčba se zahajuje za hospitalizace, ale potom už se tady pokračuje ambulantně. Takže určitě dále bych chtěla připomenout, že praktický lékař má významnou roli integrativní spolupráce se specialisty, zvláště pokud ten pacient dochází do více odborných ambulancí, tak praktický lékař je vlastně ten článek, který tady sbírá informace od specialistů, uvádí je do nějakého souladu, má teda přehled o medikaci, kterou pacient třeba dostává předepsanou od specialisty, hlídá, aby léčba jednotlivých tedy chorob neměla nějaké nežádoucí účinky. I zdravotní pojišťovny si uvědomují důležitou roli praktických lékařů a uvolňují například nové kódy pro léčbu třeba diabetiků, takže zhruba rok a půl je možné, aby praktický lékař léčil nekomplikovaného diabetika. To znamená, pokud já tady třeba v ordinaci diagnostiku někoho s diabetem, není nezbytně nutné odeslat ho přímo do diabetologické ambulance, ale stejně kvalitně mohu pacienta sledovat a léčit tady u mě v ambulanci a teprve potom, pokud by třeba byla potřeba nějaká léková kombinace už předepsat, anebo potom třeba inzulín, tak potom konzultuji nebo předávám pacienta do odborné ambulance. Provádí praktický lékař také očkování a jaké?
Určitě, to je taky nedílná součást naší práce. Jednak teda v České republice máme očkování povinná, v dospělém věku je to prakticky jenom jedno očkování proti tetanu. Tam bych chtěla naše pacienty informovat, je to poměrně novinka, asi jeden nebo měsíc, dva stará, kdy interval pro přeočkování tetanu byl prodloužen z 15 let, nyní dokonce až na 20 let. Dále tady samozřejmě pacientům doporučujeme řadu očkování nepovinných. Snažíme se vždycky přihlížet ke konkrétní situaci pacienta, k tomu, jakého je věku, jaké má komorbidity. Ptáme se třeba i na jeho koníčky a podle toho je tedy možno nabídnout nepovinná očkování. Samozřejmě s jedním z nejrozšířenějších nepovinných očkování je očkování proti klíšťové encefalitidě. Nacházíme se tady v endemické oblasti, takže určitě bych doporučila od mladých věkových kategorií, ale i pro seniory, protože tam klíšťová encefalitida probíhá, ten průběh je těžší, může zanechat trvalé následky. Takže určitě očkování je plně na místě. Změna oproti minulým letům je v tom, že je možno očkovat i vlastně v sezóně výskytu klíšťat. Je možné použít to zrychlené očkovací schéma, kdy vlastně protektivita protilátek při tom zrychleném schématu se udává po aplikaci druhé dávky. To znamená, už ve druhém, třetím týdnu po aplikaci druhé dávky je pacient chráněn proti klíšťové encefalitidě. Aktivně nabízíme dále pacientům očkování proti chřipce. Zahajujeme v podzimních měsících, v září, v říjnu, listopadu. Viděli jsme všichni v médiích, že v letošním roce ta epidemie chřipky se opět v České republice vyskytla. Byly případy smrtelné i u mladých lidí bez komorbidit, takže určitě bychom chtěli na pacienty apelovat, aby očkování proti chřipce využívali. Opět jsou tady skupiny, které mají očkování proti chřipce hrazeny přímo ze zdravotního pojištění, to znamená, nemusí za něj tady v ordinaci nic platit. Jsou to lidé nad 60 let věku, lidé s kardiologickým nebo plicním onemocněním a diabetici. Spolupracuje vaše ordinace i s jinými odděleními oblastní nemocnice Příbram? Samozřejmě, ta spolupráce je velice úzká. Pokud praktický lékař zjistí nějakou poruchu zdraví, diagnózu, kterou není schopen sám na místě ošetřit, odesílá pacienta ke specialistovi. Spolupracujeme tady napříč všemi spektry, všemi obory s interním oddělením, chirurgickým, urologií, očním, ORL. Existuje tady při nemocnici i několik poraden, například poměrně výhodná se mi zdá spolupráce s poradnou pro odvykání kouření, kde teda my můžeme nějaké věci rozebrat s pacientem tady na místě, ale pokud se třeba jedná o těžší závislost, tak můžeme tam odeslat, tu poradnu vede kvalifikovaný lékař, který má možnost předepsat preparáty, které jsou vázané na lékařský předpis a ta úspěšnost potom toho odvykání je poměrně vysoká. Stejně tak, pokud by se třeba tady v ordinaci dietou nebo léčbou nedařilo srovnat hladinu krevního cholesterolu, funguje tady speciální lipidologická ambulance, takže tam taky už se spolupracujeme. Paní doktorko, je možné, aby se u vás ještě zaregistrovali noví pacienti? Máme volnou kapacitu, takže pokud někdo se třeba přestěhoval, hledá nového praktického lékaře, je možné, aby se tady pacienti zaregistrovali. My v zájmu zachování kontinuity péče je tedy požadováno, aby pacient, teda předešlého praktického lékaře, donesl nějakou dokumentaci. Chtěla bych upozornit, že od loňského roku už není teda povoleno nebo není regulérní předávání celých zdravotních karet, ale předchozí registrující lékař pořizuje z dokumentace podrobný výpis, včetně třeba fotokopií důležitých zpráv, takže my si vždycky tento výpis vyžádáme. Je možné případně, pokud je pacient z nějaké vzdálenější lokality, zaslat ho i poštou a potom teda to první vstupní vyšetření děláme s tou dostupnou dokumentací. Primární péči v oblastní nemocnici zajišťují tři ordinace praktických lékařů, které se nacházejí v areálu 2 nemocnice na Zdaboři v budově H v přízemí. Poskytují léčebně preventivní péči všem zaregistrovaným pacientům a závodně preventivní péči smluvním organizacím. Křečové žíly jsou jedním z nejčastěji se vyskytujících lidských onemocnění. Epidemiologické studie o výskytu tohoto onemocnění hovoří o více než 30% postižené populace. Pane doktore, z čeho vznikají křečové žíly?
křečové žíly je genetická záležitost, je to vlastně anomální žíly, které jsou rozšířeny většinou méně ceností žilní stěny a vlastně v určitém věku dochází k jejich rozšiřování a vlastně k různým projevem, buď tedy kosmetickým nebo i klinickým, kdy vlastně končetina nejen vizuálně nevypadá dobře, ale zároveň má množství tedy uzlů nebo metliček nebo sítí, který jednak vizuálně zhoršuje stav a zároveň nohy otékají, bolí, mají křeče, pacient má neklidné nohy a samozřejmě posléze dochází ke změně barvy kůže, která vlastně tmavne a pak vzniká to nejhorší stran křečových žil a to je tedy Bercový vřed. Jsou neléčené křečové žily pro pacienty nebezpečné? No já si myslím, že závisí, jaký stav těch křečových žil a jednak, jak pacient má genetickou výbavu a jakou má profesi. To znamená, pokud pacient má špatnou genetickou výbavu, má práci ve stoje, v sedě a samozřejmě nepatří k nejhubenějším, tak zpravidla během věku dochází k výraznému zhoršení, což vede k nežádoucím tedy komplikacím, které jednak se projevují cestou Bercového vředu a jednak zánětům žil, které tedy mají další nežádoucí faktory, které můžou vést až, já nevím, plicní embolii postupně. Pane doktore, kdo více trpí na křečové žily, ženy nebo muži? Musím říct, že v tomto případě více ženy. Tvrdí se, že po 30. roku života každá druhá žena má nějaké projevy s křečovými žilavy a každý čtvrtý muž. Je pravda, že jak nemládnem, tak po 60. už to má většina žen a 3/4 mužů. Takže dá se říct, že ve vyšším věku se tento nepoměr jako samozřejmě srovnává. A také závisí, že u žen díky hormonům, hlavně ženské pohlavní, to znamená estrogeny, které zhoršují vlastně žilní výbavu a navíc přirozená, jak bych to řekl, funkce matky vede k tomu, že díky teda zvýšení nitrobřišního tlaku vlastně v těhotenství vede teda k větším projevům těchto žil než teda u mužů. Následuje tedy otázka, jestli se dají křečové žily léčit. Jako tak, aby nikdy žádné nebyly, to neumíme, protože je to daný geneticky, ale dokážeme výrazně tlumit jak kosmetické projevy, tak tedy i projevy, které nejsou kosmetické, to znamená klinické, kdy jsou tedy otoky, velké uzly i Bercové vředy. Takže to umíme. Jaké největší výhody přináší pacientům metoda RFA? Metoda RFA znamená radiofrekvenční ablace, což je učené slovo, dá se to pro normální lidi převést, že to je tedy vlnění, dá se to přirovnat mikrovlnce, kdy žíla, která je v pacientovi, se nevytrhává, pomocí vlnění se ze žíly vyžene krev, žíla se ohřeje, ona se smrskne a na úrovni denaturace bílkovin, což je jako když vaříme vajíčko, se žíla zataví, včetně větví, takže žílu neodstraníme a místo duté roury najednou vznikne provázek, takže tato žíla se vlastně přemění, přestane negativně působit a jen do půl roku se vstřebá v organismu, takže vlastně tato metoda je šetrnější než klasická a daleko účinnější. Je to pro pacienta bolestivý zákrok? Já bych řekl, že je to jako každá operace, je sice mini-invazivní, ale musíme přistupovat jako u jakékoliv operace, ale je daleko šetrnější a je méně náročná pro pacienta. Za jak dlouho může jít pacient po této operaci domů? Já bych řekl, že na to není otázka, jestli zítra nebo pozítří, závisí na stavu pacienta, nálezu těch žil, ale oproti klasické operaci je to řádově dny nebo týden. Samozřejmě, když někdo celý den je 12 hodin na nohách, tak je lepší, když do té práce jde až třeba po odstranění stehu. Když je někdo v kanceláři, kde teda ta náročnost na nohy je menší, tak může za několik dnů. Jaká je u této operace návratnost křečových žil? Aby jsme mohli využít výsledku této metody, je třeba srovnat s klasickou. U klasické operace je pravděpodobnost návratu podle genetické výbavy po rodičích 15 až 30% do 5 let. U této moderní je 2 až 4%. Takže nejméně 4x je to účinnější a hlavně pokud se to vrátí, samozřejmě geny nevyměňujeme, tak ta návratnost je velice malá, takže pacienti už zpravidla další výkon nepodstupují. Jaké jsou výhody této operace?
Takže pokud toto shrnujeme, tak v prvé řadě šetrnost, bezpečnost, výkon je krátký, pacient, jeho tkáně výrazně méně trpí než při klasické operaci, může brzo do práce a to zhruba čtyřikrát méně má pracovní neschopnost, pokud vůbec nějakou má. Má výrazně menší nutnost nošení punčochy po operaci, ale zde je třeba říct, pokud pacient má třeba bercové vředy, tak ani operace neznamená, že se punčoch zbaví, spíš o pacienty v počátečních stádiích, teda postižení žil a zároveň i je menší množství vstupů, to znamená, pacient má méně ran a ty rány jsou malé, takže to ocení zvláště ženy, že tedy z kosmetického důvodu je to lepší. No a samozřejmě stonání je o něčem jiném. Při klasické jste nejméně měsíc, ne zcela dokonalá v chůzi, tady vlastně můžete během několika dní vlastně zastávat, neříkám maximální zátěž, ale běžnou zcela bez problémů. Paní Kodrnová, odkud jste? Jsem z Nymburka. Proč jste se rozhodla pro operaci křečových žil právě v příbramské nemocnici? Protože nemusím trávit dlouhý čas v nemocnici, je to rychlá, je to nenáročná v celku operace. Kde jste se o tom dozvěděla? V televizi a od dcery. Vy od jaké doby vás trápí křečové žíly? Od ledna 2000. To znamená skoro už 13 let. Proč tak dlouho jste se rozmýšlela, než jste šla na operaci? Protože jsem nechtěla na tu metodu, která se vrací. Zpátky ta nemoc. Od 1. února roku 2013 je znovu v provozu podiatrická ambulance. Ambulance vznikla ve spolupráci diabetologické ambulance a chirurgického oddělení oblastní nemocnice Příbram. Ambulance se stará o nemocné s cukrovkou, kteří mají tzv. Syndrom diabetické nohy, to znamená, že mají postižení nohou od kotníku níže, například vředem nebo zánětem. Lékař a speciálně vyškolená sestra ošetřují také diabetiky po amputacích a jiných operačních výkonech na nohou a po zahojení je dále v pravidelných intervalech kontrolují. Podiatrie je obor, který spadá v našem pojetí pod diabetologii, to znamená pod péči o pacienty s cukrovkou a stará se o ty z nich, kteří mají defekty na nohou, tím je myšleno od kotníků níže, buď z důvodu špatné citlivosti nebo z důvodu špatného prokrvení, většinou je to kombinace obou a staráme se i o pacienty, kteří defekt ještě nemají, ale už tam je vysoké riziko, že by ty defekty mohly vzniknout. S kterými obory podiatrie spolupracuje? Spolupracujeme samozřejmě s internou a s chirurgií. To jsou ty dva obory, s kterými máme spolupráci nejužší, s pomocnými vyšetřovacími metodami, jako je rentgen, nukleární medicína. Velký význam pro nás má i angiocentrum, protože velmi často je tam porucha prokrvení a je třeba tu poruchu prokrvení zlepšit. A velice důležitý je pro nás i protetik. Máme tu výhodu, že protetik sem k nám dojíždí každé úterý, takže v podstatě po celou pracovní dobu tady máme k dispozici velice zkušeného protetika, takže odlehčení nohou řešíme hned a v porovnání s jinými podiatrickými ambulancemi si myslím, že tohle je naše veliká výhoda, protože jinde to většinou nemají. Proč je protetika pro tuto ambulanci tolik důležitá? Pokud mají lidé už na nohou defekty anebo mají ty nohy deformované, tak je velice důležité, aby místo, kde je ten defekt anebo kde je výraznější zatížení z důvodu deformace, bylo odlehčené. Jinak ta rána, která tam je, nemá šanci se zhojit a v místech, kde je zvýšený tlak, se tvoří nové defekty. Takže pokud potřebujeme léčit opravdu účinně, a to my samozřejmě chceme, aby se ti lidé vyléčili, tak odlehčení je velice důležité. Můžete porovnat, jaký je posun v léčbě pacientů oproti minulosti? Já si myslím, že posun je veliký. Jednak jsou nové krycí materiály, které urychlují hojení. Je pravda, že jsou to preparáty poměrně drahé, ale tu účinnost si ověřujeme každý týden při naší ambulanci, že opravdu fungují. Jednak jsou lepší možnosti, jak
obnovit nebo zlepšit prokrvení. Zkoušejí se v poslední době i nové experimentální metody, například u lidí, kde už není možná revaskularizace s kmenovými buňkami, které taky mají dobrý efekt. Je pro léčbu důležité přijít včas a proč? Je to velice důležité, protože pokud se přijde včas, tak se, a je tam ještě malý defekt ohraničený na prstík nebo plosku nohy, tak je veliká šance, že se vyléčí. A pokud tam dojde k rozšíření zánětu už na celou nohu, tak pak hrozí, že tam bude amputace části nohy nebo i části celé dolní končetiny. A správně fungující podiatrie zabrání až 80% amputací, a to převážně těch amputací, které jsou vysoké, to znamená v berci nebo až ve stehně. Je tato péče hrazená ze zdravotního pojištění? Je hrazena ze zdravotního pojištění. Na některé ty krycí materiály se doplácí, ale většina té péče je hrazena plně. Podiatrická ambulance se nachází v areálu 2 oblastní nemocnice Příbram na Zdaboři v budově C v přízemí vedle chirurgické ambulance doktora Mundráka. Ordinační hodiny jsou každé úterý od 7:30 ráno do 12 hodin a od 13:30 do 15 hodin. Každé úterý je možné také objednat pacienty na telefonním čísle 318 654 306, v pondělí na telefonním čísle diabetologické ambulance 318 654 565. Pane doktore, jak dlouho provozuje oblastní nemocnice v Příbrami v Sedlčanech gynekologickou ambulanci? Od září 2010. Proč jste se rozhodli o provoz této ambulance? Protože tam v jednu dobu vznikl takový problém, že tam nebyla zajištěna gynekologická péče v Sedlčanech, tak proto po dohodě s ředitelem a primářem našeho oddělení jsme rozhodli rozšířit jakoby náš ambulantní provoz do Sedlčan. Jaký je o ambulanci zájem z řad pacientek? Zájem je velký, což nás až jakoby překvapilo, že v podstatě už od začátku jakoby ta kapacita nestačí, a proto jsme se rozhodli teďko v podstatě od března 2013 ještě jeden den ambulantní přidat. A jak často se ordinuje? Celkem 3x týdně tam je lékař, pondělí, úterý a pátek, a ve středu tam ještě samotná sestřička. Kde se samotná ambulance v Sedlčanech nachází? Nachází se v budově pošty, je to z boku. Myslím, že pacientky, které to tam znají, nebudou problém to nalézt. Pane doktore, co gynekologická ambulance v Sedlčanech může pacientkám nabídnout? V podstatě celý rozsah té běžné ambulantní péče, péče o těhotné, máme k dispozici ultrazvuk, kolposkop, kardiotokograf, takže v podstatě ty maminky nemusí až do porodu jezdit do Příbrami s výjimkou těch velkých ultrazvuků, které se provádí na těch našich tady špičkových přístrojích. Velkou výhodou je také propojení informačních systémů mezi Sedlčany a naší nemocnici příbramskou, kdy v podstatě doktor prakticky online má k dispozici veškeré výsledky, takže to velmi urychluje léčbu a diagnostiku. Kde sedlčanské pacientky nejčastěji rodí? Já bych to odhadl, že ve více jak 90% u nás v příbramské porodnici. Interní oddělení oblastní nemocnice Příbram má k dispozici kromě lůžkových jednotek, včetně jednotky JIP a všeobecných akutních ambulancí, i mnoho odborných ambulantních jednotek. Jednou z nich je i poradna kardiologická. Pokud jde o ty kardiovaskulární onemocnění, tak je potřeba si uvědomit, že v současné době zhruba každý druhý člověk umírá na kardiovaskulární choroby nebo se s nimi minimálně potýká. A pokud si nalijeme čistého vína, nemusíme si být úplně jisti, jestli zrovna my nerozšiřujeme tuto statistiku. Takže když bychom to trošku přirovnali k jízdě v autě, tak nikomu nepřipadá moc zvláštní, že musí se připoutávat nebo dávat dítě do autosedačky, ale ke svému srdci už se takto moc nechováme. Myslím si, že ten klíč k tomu svému zdraví máme v rukou hlavně my sami. A těm kardiovaskulárním onemocněním bychom se měli bránit, aby vůbec nevznikly. Tomu říkáme primární prevence. A když už tedy onemocníme a nedej bože nás potká infarkt nebo nějaké třeba i vážnější srdeční onemocnění, tak bychom měli omezit následky těchto onemocnění. To znamená zaměřit se na tu sekundární prevenci stručně a jasně. Pokud už ten infarkt dostaneme, tak bychom neměli sedět na gauči, zapálit si cigaretu a s dortem čekat na ten druhý.
Jak nám může v prevenci pomoci lékař? No, myslím si, že větší část práce je na nás samotných. Lékař nám samozřejmě může pomoci v tom, že nám může pomoci doporučit vhodnou medikaci na vysoký krevní tlak, pomoci nám upravit vysoký cholesterol, pokud už na to nestačí dieta a pohyb, ale největší práci můžeme udělat my sami, a to stručně a jasně tak, že nebudeme kouřit, nebudeme se přejídat, budeme si udržovat zdravou váhu a budeme se přiměřeně hýbat. A samozřejmě je důležitá i veselá mysl a starat se o svou duši, protože to si myslím, že je i základ všech onemocnění. Pane doktorko, zmínila jste kouření, je kouření velmi škodlivé? No, je to asi úplně to nejhorší, co můžeme dělat. Volba je samozřejmě na každém z nás a myslím si, že kde je vůle, je i cesta. Můžou pomoci nejrůznější poradny, může nám pomoci elektronická cigareta nebo nikotinové náplasti, někomu dokonce pomůže i hypnóza. Takže myslím si, že každý postup je správný, pokud výsledkem je prostě hýbnutá cigareta. Je důležitá strava a životní styl a jak? No, samozřejmě, že je. A teď přemýšlím, jestli mám opakovat ty stokrát omílané pravdy, jakože bychom neměli jíst příliš mnoho živočišných tuků, neměli bychom moc jíst polotovary a průmyslově zpracované potraviny, měli bychom se obloukem vyhýbat nejrůznějším fast foodům a rychlým občerstvením, měli bychom se zaměřit na složení jednotlivých potravin, měli bychom jíst přirozenou stravu, přírodní oleje, možná občas trochu másla a na druhé straně zase bychom se asi spíš měli vyhýbat nejrůznějším light potravinám, protože ty svádí k větší konzumaci kalorií a myslím si, že taky nejsou úplně nejzdravější. Obsahují spoustu umělých náhradních sladidel a odtučněné výrobky nejsou úplně to pravé ořechové. Jak vás tak poslouchám, tak asi nejstoprocentnější by bylo jíst jenom ovoce a zeleninu ze svojí zahrádky. By to bylo ideální, ale myslím si, že každý tuto možnost nemá. A taky si nemyslím, že by zrovna bylo úplně nutné jíst všechno bio nebo fair trade, ale zaměřit se na takové ty lokální sezónní potraviny a farmářské produkty, určitě cesta ke zdravému jídelníčku. Měli bychom se spíš než na kvantitu potravin zaměřit na jejich kvalitu a vždycky přemýšlet o tom, aby ten výdej a příjem byl tak nějak v rovnováze. Paní doktorko, co sklenička červeného vína každý večer? Můžete doporučit nebo ne a co vůbec správně pít? Můžeme bychom doporučili ty skleničky raději dvě, že nám jednu, tak aby jsme možná tak v těch dvou, v tom páru vypili tak tu sedmičku za ten večer. To určitě, co se týče prevence kardiovaskulárních onemocnění, je naprosto ideální možnost. Bílé víno taky není špatně, občas i pivo, pokud si někdo dá jednu, dvě, určitě patří v podstatě k prevenci, nicméně s pivem už bychom to přehánět neměli, protože má poměrně vysoký glykemický index, což může svádět k větší konzumaci jídla následně a má i poměrně větší množství kalorií, takže ale alkohol v malých dávkách neškodí. A co tedy pít nealkoholického? Pokud možno neslazené nápoje, vyhybat se umělým sladidlům, vyhybat se spíš syceným vodám, takže ideální čaje. Pohyb je důležitý? Je základ. Sport je základ zdraví a rozhodně, pokud si bude člověk udržovat přiměřenou váhu a hlavně zdravou kondici, tak se zbaví nejrůznějšího množství a obrovského množství léků a udělá asi úplně to nejlepší, co pro sebe může. Měli bychom zvýšit, pokud možno, i takovou tu běžnou pohybovou aktivitu během dne. Dost lidem na to třeba pomáhají nejrůznější krokoměry, takže vystoupit si z auta dřív, dát si jednu autobusovou zastávku před svým domem a dojít si to pěšky, každý den vylézt schody, když máme tu možnost. A potom se samozřejmě intenzivnímu pohybu věnovat minimálně 5x týdně, půl hodinu až hodinu. Takové to obecné doporučení 3x týdně 30 minut, to jako určitě to je lepší než nic, ale pro zdravou kondici je to přece jenom trošku málo. Oblastní nemocnice Příbram připravila na základě četných dotazů z řad pacientů i další veřejnosti novou službu rehabilitační balíčky. Tak jedná se o službu takzvaných rehabilitačních regeneračních balíčků, které vlastně jsou určeny pro všechny klienty, kteří trpí bolestmi zad, hlavy, kteří jsou vystaveni působení stresu, anebo kdo si prostě chce zregenerovat, odpočinout. Tak jednotlivé balíčky jsou zkombinovány z oblíbených procedur, jako jsou třeba relaxační masáže zad a šíje,
teplé zábaly, ať už parafinové nebo jednorázové rašelinové zábaly, oblíbené vodolečebné procedury, podvodní masáže, perličkové koupele, končetinové výřivé koupele, možnost je využít bazén k rehabilitačnímu plavání. Také nabízíme sedativní masáž hlavy a obličeje. Kdo bude o klienty pečovat? O klienty bude pečovat tým zkušených fyzioterapeutů, kteří teda budou schopni v případě nějakých závažnějších problémů poradit klientům možnost dalšího řešení jejich problémů, návštěvu lékaře, buď v našich ordinacích, nebo doporučí příslušný postup. Součástí nabídky je odborné poradenství zkušených fyzioterapeutů nemocnice, a to zcela zdarma. Je možné získat balíček i jako dárkový poukaz? Určitě máme připraveny dárkové poukazy na jednotlivé balíčky. Platnost těch poukazů je 3 měsíce. Samozřejmě je třeba se potom k té péči objednat. Paní magistro, musí tyto procedury předepsat lékař? Ne, tyto procedury nemusí předepsat lékař. Samozřejmě klient s klientem je proveden pohovor o jeho zdravotních problémech. K léčbě je třeba předem se objednat osobně nebo telefonicky na čísle 318 654 357 od pondělí do pátku vždy od 7 do 12 a od 12 hodin a 30 minut do 15 hodin. Pokud nevíte, jaké procedury zvolit nebo které jsou pro vás nejvhodnější, v rehabilitačním centru všem zájemcům rádi poradí. V porodnici oblastní nemocnice Příbram se v roce 2012 narodilo 958 dětí. Jsou pracovníci gynekologicko-porodnického oddělení oblastní nemocnice vstřícní k maminkám? A v čem? Naše porodnice určitě patří mezi vstřícné porodnice. Maminky, které k nám přicházejí, tak je vždycky se snažíme vyslyšet, vždycky se snažíme vyhovět jejím přáním. Maminky, které k nám chodí, si většinou přinášejí porodní plány, kde mají popsaná svá přání, svoje touhy, jakým způsobem by ten porod měl probíhat, jak by si to představovali. Pokud je to v našich možnostech a dovolí to zdravotní stav jak té maminky, tak toho děťátka, tak se jim snažíme vyjít vstříc. Maminka má samozřejmě možnost trávit celou dobu na porodním sále se svým partnerem nebo v případě osobou jinou blízkou, kterou ona sama si určí. Kdo se o maminku během porodu stará? Během porodu se o každou maminku stará, kromě lékaře, porodní asistentka, která má takzvaný systém primární péče, to znamená, že se o ní stará po celou dobu od příjmu až do samotného porodu. Kolik porodních pokojů má příbramská porodnice? Příbramská porodnice má k dispozici pro maminky 3 samostatně vybavené porodní pokoje, kde každá maminka se svým doprovodem má zabezpečenou dostatečnou intimitu. Miminka jsou ještě v těle maminky monitorovány. Může se maminka během monitoringu pohybovat po pokoji? Ano, každá maminka má možnost se na porodním pokoji volně pohybovat. Máme k dispozici bezdrátové monitorovací zařízení, které maminkám umožňuje volný pohyb po porodním pokoji. Velkým přínosem jak pro sestřičky, tak pro lékaře v naší porodnici je centrální monitoring, kterým jsou sledovány maminky při porodu. Toto zařízení není standardním vybavením všech porodnic v České republice. Příbram ale patří mezi 15 porodnic, které toto vybavení k dispozici má. Pane doktore, kromě mých vyšetření jsou maminky během těhotenství monitorovány i ultrazvukem. Především bych chtěl říct, že ultrazvuk se nám stává základní diagnostickou metodou, kdy ho využíváme k širokému spektru vyšetření. U maminek používáme jak vaginální, tak abdominální sondu. Vaginální, že vyšetřujeme přes pochvu, abdominální přes bříško a tam se to liší podle týdnu. Když je to rané těhotenství, tak používáme vaginální sondu, kde vlastně ta bříšní by nám ještě nic neřekla, takže ověříme si, jestli je to vitální těhotenství, jestli je akce srdeční, neodlučuje se placenta a teprve v pozdějších týdnech používáme bříšní sondu. Tou bříšní sondou jsme schopni vlastně pozorovat miminko komplexně, to znamená, že využíváme ji k měření, já nevím, obvodu hlavičky, průměru hlavičky, obvodu bříška, délky stehenní kosti a na základě toho vlastně vypočítáváme váhu miminka,
Dále tím sledujeme množství vody plodové, eventuálně umístění placenty. A naše pracoviště je velice dobře přístrojově vybaveno. Máme tady tři 3D ultrazvuky s tím, že jeden je specializovaný v té samostatné místnosti a potom jsou dva, které jsou v jednotlivých gynekologických ambulancích, které nám vlastně jsou schopni nabídnout vysoký komfort pro pacientky, že nejsme nuceni je odesílat do zvláštní místnosti a vlastně lékař při i preventivní prohlídce jakékoliv je schopen si udělat ultrazvuk. Využívá se ultrazvuk pouze na vyšetření těhotných žen? Tak, už jak jsem podotkl, samozřejmě, že ne, stává se to základní diagnostickou metodou s tím, že vlastně v gynekologické praxi se to stává naprosto rutinním vyšetřením, kdy při preventivních prohlídkách nebo při jakékoliv jiné patologii nebo podezření lékaře vlastně lékař se chopí jako první ultrazvukové metody, která mu vlastně verifikuje buď jeho palpační nález, anebo následně jeho nějaké jiné podezření. Umí ultrazvuk odhalit i některé vývojové vady u miminek? Tak samozřejmě myslím si, že ultrazvuk je vedoucí diagnostická metoda, co se týče vrozených vývojových vad, ať už se týká, já nevím, aplázie srdce, menšího množství vody plodové, špatně vyvinutého žaludku, střev, močového měchýře, ledvin, tak řekl bych, že v terénní i ambulantní praxi se stává naprosto rutinním vyšetřením. Oblastní nemocnice Příbram má od 3. června tohoto roku novou službu, a to zdravotnické potřeby. Zdravotnické potřeby jsme otevřeli z důvodu jednak poptávky pacientů, neboť tato služba zde v nemocnici dlouhá léta chyběla a vyhověli jsme tím nejen pacientům, ale i celé široké příbramské veřejnosti. Kde je provozovna umístěna a jaká je pracovní doba? Provozovnu máme umístěnou v areálu 1, v pavilonu C, v prostorách hlavní recepce. Provozní doba našich zdravotních potřeb je pondělí až čtvrtek od 8 do 12 a od 12.30 do 15.30. V pátek máme do 15 hodin otevřeno. Jaké největší výhody pacientům tento nový provoz přináší? Zdravotnické potřeby přináší vlastně komplexní péči o pacienty, kteří potřebují poradit jednak s rehabilitačními pomůckami, s ortopedickými pomůckami. Jsme tu i pro stomické pacienty, takže máme veškerý sortiment stomických pomůcek, inkontinenční pomůcky. Poskytujeme samozřejmě ten základní zdravotnický materiál, což jsou náplasti, obvazy, fixační obinadla a podobně. Chcete nabídku zdravotnických potřeb do budoucnosti ještě nějak rozšířit? Naše služba je komplexní i v tom, že provozovnu máme umístěnou v hlavní budově, kde jsou umístěné i akutní ambulance, jako je chirurgická, ortopedická i urologická ambulance, a pacienti z těchto ambulancí rovnou po vypsání poukazu mohou zajít do našich zdravotních potřeb a zde vyzvednout. Poskytujeme věci jak na poukaz, který mají napsaný od lékaře, ale můžou samozřejmě u nás zakoupit i pomůcky za hotové, které si hradí sami, můžou u nás platit i platební kartou. Provoz máme zahájený od 3. června, tudíž neustále naši nabídku ještě rozšiřujeme, a to na přání pacientů. Snažíme se rozšiřovat nabídku jak sezónní, tak celoroční obuvy. Dále spolupracujeme s rehabilitací v druhém areálu, tudíž rozšiřujeme sortiment rehabilitačních pomůcek. Budeme nabízet pacientům i možnost repasovaných vozíků a chodítek. Máme v tuto chvíli už francouzské hole, podpažní berle i různé vycházkové hole. Nabízíte něco i čerstvým maminkám? Pro nastávající maminky a i maminky po porodu máme samozřejmě také nabídku. Pro nastávající maminky můžeme nabídnout podpůrné těhotenské pásy, jednorázové kalhotky do porodnice, porodnické vložky, absorpční vložky do podprsenek. Pro maminky již po porodu nabízíme odsávačky mateřského mléka, prsní kloboučky, kojící polštáře, odsávačky hlenů, teploměry, klasické i digitální, a máme možnost nabídnout i pronájem elektrické odsávačky mateřského mléka. Nová ambulance sportovní medicíny byla v oblastní nemocnici Příbram otevřena ve čtvrtek 27. června roku 2013. Ambulance je umístěna v budově J, která je situována těsně za budovou ředitelství.
Lékař, který v této ambulanci poskytuje péči, má jako jeden z mála v širokém regionu, prakticky v celém středočeském kraji, potřebné odborné vzdělání i v oblasti tělovýchovného lékařství a z něj vyplývající posudkové činnosti. Co všechno zde bude klientům vyšetřeno? Základní, ta sportovní prohlídka spočívá v celkový podrobný prohlídce interní, včetně skolioz, plochých noh a ortopedických vad. Základní EKG a zátěžový test, eventuálně zátěžový test i se zátěžovým EKG vyšetřením. Do této doby drtivá většina zejména amatérských sportovců, jednotlivců i členů různých sportovních klubů, a to i dětí, byla nucena za potřebnými testy s vyhodnocením dojíždět do Prahy nebo do Západočeského kraje. V současné době jsme oficiálně otevřeli možnost, jak sportovní oddíly, respektive jejich trenéry, nasměřovat především pro mládežnické kategorie směrem do nemocnice, tak abychom v rámci registrace sportovců a možnosti, že mohou sportovat v jakém zatížení a podobně, také vyšetřili a určitě předešli v tom preventivním programu nějakým nečekaným stavům se zdravotní problematikou u výkonných sportovců. Ordinace bude otevřena jednou týdně ve čtvrtek. Pokud bude o službu velký zájem, může se pracovní doba rozšířit? Ano, s tím počítáme. Je to o tom, že zatím je to jenom jeden den v týdnu, s tím, že to je na začátku a předpokládáme určitou komunikaci mezi trenéry těch sportovních oddílů a panem doktorem, s tím, že bude-li o tu službu zájem směrem třeba k veřejnosti, která by zrovna nedělala vrcholový sport nebo výkonnostní sport, ale bude chtít vidět, v jaké kondici ten daný člověk je, tak samozřejmě i tuto službu budeme nabízet a rozšiřovat případně ty hodiny, které jsou zatím jenom jednou týdně, ale předpokládám, bude-li o to zájem, že se to rozšíří. Otevření ambulance se zúčastnili i zástupci některých příbramských sportovních klubů, jako první FK Příbram, Spartak Příbram, volejbalový klub a hokejový klub v našem městě. Pane trenére, jak bude Spartak Příbram spolupracovat s ordinací tělovýchovného lékařství? Tak samozřejmě bychom chtěli, aby ty naše děti se navštívily, aby jsme věděli, jak je můžeme zatěžovat. To si myslím, že je první. A potřebujeme, prostě aby jsme věděli, co si můžeme dovolit, co si nemůžeme dovolit. Jestli to dítě může sportovat, nebo nemůže sportovat. I, je to i z hlediska chránění jako toho klubu a hlavně toho dítěte. Budete jako trenéři doporučovat rodičům, aby své děti aspoň jednou ročně odvedli na preventivní prohlídku? Tak v současné době to funguje tak, že rodiče potvrzují nebo po spolupráci s praktickým lékařem, dětským lékařem přinesou potvrzení, že jsou schopni trénovat, ale tohle to si myslím taková nadstavba i pro ty rodiče. By to mělo být lepší, takže trenéři dostali ode mě doporučení, aby rodičům prostě poslali kontakty sem a aby se tady děti objednávali. Ambulance sportovní medicíny bude mít ordinační hodiny každý čtvrtek od 9 do 15 hodin a kontaktní telefon je 318 641 330.